Čusy a Ževrika a dneska tady máme další díl, z dobrud Smaky. Čusí. A někdo po mě střílí do ajzlu, Boha, jo, co se sakra děje? Já dva ty. Uh, Boha, to, to... No počkej, ahoj máme se svou souboj, taky necháme. Oh. No, nicméně lidi. Dneska tady to máme hodně, co bychom vám chtěli na, za... na začátek ukázat. Ano, co to byl přistří po sobě. Uh, dneska vám musíme ukázat tohleto tady máme novou budovu, kde jsme to tady konečně uklidili. Je, yeah, jeden vyhrál, musíme ho zabít. <laughs> a, a, Maki tady rozšířila naše stáje, takže to je taky novinka. Jo. Maki to tady rozšířila a dej sem si budeme nově dávat ocelty, protože my jsme minule konečně udělali nějaký questíky dopředu a můžeme si konečně tady spavnout ocelty z questu, takže bychom toto rovnou mohli udělat. Maki, co ty na to? Orčo. Já si to tady uh, otevřu kde pak mám to ocel, tady, uh, claim, paráda, uh, tady máme kvestík a spod kam hodíme teda sem, jo? Jo, já tam hned půjdu, já teďka jsem si tady chtěla zasadit CD, uh, který vlastně máme z questů a jdou mi zasadit jenom ty základní, ty ostatní mi nejdou, na <laughs> hlínu. Hele, pojď radši dovnitř. Jo, jdu dovnitř. A bum. Už to já, jak se venne, přímo, no, já chci zdrhnout ven, ne, přímo, že kudy. Počkej, jak se teďka dostaneš ven? Lomeno home. No, nás, já se teďka zrovna chtěl říct, že dáme lomeno home. <laughs> Dobrý, mohcávka. <laughs> tak ho tam spavneš taky? No, už ho tam já. mám. Tím pár, Počkej, potřebujeme ryby, že? Co uh, to, to potom na ochučení, ne? Zatím to řešit nebudeme, ne? Já, tak jsem myslel, že se hned vochučíme, no? Ne. Nejdřív ho musíme rozmnožovat, ne? Nebo jak se to dělá? Moji to dělají sami? Já nevím. Nebo... No, já taky ne. Počkej, já jsem nikdy kočky, nebo vůbec jako oceloty jsem nerozmnožovala. Já taky ne. Ne, tak necháme je zatím takhle, když tak se koukneme potom když tak nám můžete lidi napsat do komentářů, jak se rozmnožují oceloty, vůbec nevím. Jestli ty těma rybama, tak možná jo, ale... Já si myslím, no tak rybama jako by to šlo. Jako, jo, je, je to divný. No, nebudeme to řešit, jsme Máme tady teda novou budovu, kde máme všechny možné přístroje, které jsme si už teďko doposavat Vycraftili. Ano, a... a lidi, stavěl no. to Venda. Jo, stavěl jsem to. Já jsem dělal takovou prostě. Uh, venda něco udělal. Místnost, ano, ano něco jsem udělal. A nahoře, si můžete všimnout, máme solární panely, které jsou napojené přímo pod tím tím. Jsou napojené takhle dolů. A nabíjejí nám všechny ty přístroje v podstatě ze spoda. Vidíte to, jak je to takhle napojený, Všechny tam máme takhle tyto potrubí, takže se nám to dalo docela dost práce, ale zase jednu na jednu na, na stranu je to dobrý z toho důvodu, že v podstatě automaticky hned, když tady něco něko v tom děláte, tak se vám to hned prostě nabije a nemusíte tady čekat jakou dobu, a je to fakt super. Je to, je to fakt urychlený. Je to prostě fakt super. Jo, úplně nejlepší. No, ale co ještě bych chtěl teda jenom říct, tak no. právě jsme si vykraftili, nebo udělali pár questů, co se týče těchto těch strojů, což si můžete všimnout tady. My jsme zajímavě otevřeli pár těch strojů, protože uh, jsem si sám v sobě říkal, že je to takový celkem nudný, když neustále jenom jako tady kraftíme nějaký jako stroje a podobně, tak mě spíš napadlo, že bych to mohl udělat právě v pozadí videjka, tak jsem právě nějaký ty stroje právě vykraftil, Uh, a dal jsem je právě do této místnosti, takže potom někdy se na to potom určitě kouknem, co tam všechno máme. Je, jsou tam hodně dost dobrý stroj, které nám, který nám jakoby, jak to říct, ulehčujou, ulehčujou práci. A když třeba něco děláme jakoby v kraftáku, tak z toho máme méně věcí, ale když to uděláme v nějakým tom stroji, tak z toho máme daleko více věcí, jako například tam máme stroj, který nám ničí logy, no má klasický dřevo, nám zničí na plenky a kdybychom to dělali v ruce, tak z toho dostaneme třeba dva plenky, tady z toho dostaneme daleko víc, což je, což je, lepší prostě, no. Klasika. No. A tady jsme ještě taky upravili takhle místnost, aby jsme tady teda neměli tolik takových těch věcí, toho harampádí, jsme tady jaky všechno měli, jsme harampádí. No ano. Dovol. Jo. <laughs> a no, asi tak. No, takže dneska budeme teda pokračovat dál. E, tady už jsem se tady v podstatě tom kraftění jsem se potom už zastavil a řekl jsem si, že tohle by bylo super udělat určitě na, určitě na videjko. A to konkrétně teda to, že tady máme teda si vytvořit Kinetic Dynamo, což je teda věcička, na kterou můžeme napojit uh, jak buď větrný mlín, anebo vodní mlín, uh, z čehož vlastně nám jde to, že když to tam potom zapojíme do té vody nebo do toho vzduchu a do toho větru, tak by nám to teda mělo vytvářet buď vodní nebo uh, vz, vzdušnou. Vzdušní si chtěla říct. Já nejo? jsem zase řekl to vzdušnou, nebo no prostě energie z přírody. Prostě bude energie z přírody. Ano, ano. Z přírody zabalená na cesty ta tranky boha. <laughs> Takže tohle to určitě bychom dneska chtěli vykraftit a já jsem si myslím, že to už tady nějak připravil, aby to nebylo tak na dlouho. No, teď máme... já jsem si tady chtěla hezky připravit věci a pak se kouknete a on už to má. No, tak... Už jsem okrok napřed, víte, co prostě Makitej nedávala, pozor. No a ještě si otevřeme Epic Lookback EI. Pickaxe Efficiency 4, paráda čemu, když mám lepší věci. Je nějaký tej kraftí Iron Spiky, koukám, vůbec nevím k čemu taky vůbec budou. No, já taky ne, ale bylo to toto. A když to bylo jednoduchý, tak jsem to nerychle udělala, abyste se tím nezaobírali. A tady máme nějaký basic drover a hardened watering can, tam máme a mám mining filter backpack. Modul. Tam můžeme si udělat mining backpack, který já už dávno mám. Ne, já mám digging backpack. Aha. Jo, to je něco jiného. Dobře. Ale mám filtr modul. Máš filtr modul? Tak to vůbec nevím třeba k čemu je. Hmm. No, nevadí, nicméně, kinetické dynamo už teda mám, dost by mě zajímalo, mm, jasně, napojuje se zase do něj elektřina, klasicky. Jo, nebo... já už vím, na co to je. A nebo se spíš bude z něj napojovat elektřina, protože my to budeme dávat do toho vzduchu, že jo, klasika. Ok. A... A, slyším kohouta. Jo, já taky. <laughs> Dobrý, tak tohleto dynamo, já bych ho teda teoreticky to zkusil právě asi nejdříve s tou vodní elektřinou. Uh, že bychom si udělali takovou vodní elektrárnu, dobře. malou, uh, mohli bychom to možná dát teoreticky sem, třeba, no, dobře, dal jsem to trošičku mimo, tak to dáme spíš takhle, bum. A, a potom to teda asi nějak napojíme k tomu zase, jako asi, je, já zlítám, ježišmarja. Uh, dobře, no, co teďko ale potřebujeme teda, aby jsme to mohli vykraftit. takže vodní, water wheels, Teď ukážu nějaký další demo de de generátor, to teď dělat nebudem. Water wheel je v podstatě úplně totálně jednoduchý, až na to, že teda potřebujeme pět steel ingotů. Což jsme teoreticky mohli během chvilky udělat. Máme nějaký Steel ingoty, Maki? Já bych řekla, že možná jo, jeden. Já si myslím, že nějaký určitě máme, protože my jsme tady s tím stílem blbli. Na náhodou už tam jsem tu, uh, tu pec, kterou jsme právě potřebovali na ten stíl, tak jsme, jsem ji dělal, přehodil taky dovnitř do toho. Uh, já bych se možná mohl najíst, že jo, protože tady furt sám nedělám vůbec nic, nejím. No, neděláš nic. <laughs> Jakže nedělám nic, já, já, všem všechno ukazuju. Takže dělám prospěšnou věc. <laughs> no, dobře. <laughs> Takže koukneme, jestli máme nějaký styl, tady maky, vem si sádlo. Ne, proč by to furt dá? Já to nechci. Tak to vyhoď do lávy. <laughs> dobře, máme 6 styl ingotů, koukám. Bude ti to stačit? Uh, jo, potřebujeme. Ty tady minom... máš 64. Fakt. No. Aha, No tak nic, no. A pak dokonce tady máš block of steel. Aha. No a, tak jak jsme dělali ty questy na to, no. To je pravda, no. <laughs> Nevadí. Okej, okay. uh, nicméně, potřebujeme pět, takže stačí jenom pět. A musíme udělat nějaký dřevěný věci, maky k tomu. Dřevěný věci? Aha, wow. koukni se na to kolo, prosím hustý, tě. to kolo je hůstý. Viď? Pardon. Vypadá dobře. Uh, takže kolo, a potřebujeme nějaký waterwheel segment. Uh, což je věc, která se udělá ze tří plenků a ze čtyř styků. A získáme, získáme z toho jenom jedno. Takže potřebujeme toho kolik? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Je toho docela dost. Dvě si dostal z questu. Jo? Tak, jo. Z jakýho? Jo, tam z toho. Ne, tam z toho. And Dobře, jo. tak já to tam taky teda strčím takhle. Ať máme teda, potřebujeme raz, dva, ještě čtyři, takže... No, trošička. A koukám, že mám dokonce i ten nějaký ten windmill blade, který potom budeme potřebovat asi teda na tu uh, větrnou elektrárnu, koukám. Uh, asi jo. To se, no, to se bude z těch bladeů dělat, jasně, vidím to tam. A to je z ironu, takže to bychom teoreticky potom mohli taky vytvořit. Ale šlo by to i normálně z klasických plenků. No, z jakýchkoliv. Jo. No, tak na že já se ujišťuji. <laughs> Dobře. <laughs> Tak Co já si teda taky, to já vezmu ty modrý a no to se zkusit vycraftit, takže raz, dva, tři, čtyři, pět třeba a takhle, myslím si, že takhle se to kraftilo, pokud se nemýlim. Já se to vždycky nepamatuju. Hele, tak to je divný, já tam mám modrý mm. plenky a s modrýma plenkama mi to nejde. A oni ty modrý jsou takový na mi přijde. No jako u některých to funguje, nebo nebo některý fungují, a některý ne. Což je teda fakt na prtr, jak říkáš, no ale teďko přemýšlím... Počkej, je všem... na to nejdáně z klasických. počkej, tak z jakých to teda jde? Uh, jdeme to zjistit. Tuk, tuk, uh, Treated Wood Planks. Jaha, my potřebujeme... To jsou nějaký Treated Wood Planky. No, je to divný. Tak jo lidi, tak trošičku jsme tady zjistili, že jsme trošičku v hajzlu, protože jsme... Neměli jednu věc, a to konkrétně tady na ten waterwheel, že potřebujeme zvláštní dřevo. A to konkrétně dřevo, který je, jak to říct, lepený, Jo, já jsem našla teďka dvě. Co? Teďka jsem našla dvě, ale podle mě to jsme dostali z nějakého kvěstu. Asi jo. Ale dvě nám nestačí. No, na 100%. My potřebujeme uh, dřevo, který je namočený v takzvaném kreosote oilu. Tenhle ten kreosot oil je fakt zvláštní věc, protože se to může dostávat právě z kreosot propolis. A to je, že musíte najít nějaký včely a to jsme tady už, smaky teďko najednou říkali, do hajzu, to nevíme, jak prostě máme teďko najít, máme teďko jít objevovat svět se včelama, nebo já nevím. Mně by to nevadilo. Já se ti nedivím. Ale já jsem zjistil, že tady máme Pyrolytic Conversion, což je taková věcička, že když budeme mít redstone novou furnensku a budeme v ní pálit tady třeba compressed sawdust, hay bale, nebo klidně i coal, nebo wood, prostě všechno možné, co v ní budeme pálit, tak se z toho vytvoří malinko kreosote oilu. Takže když budeme teďko pálit v té furnensce, tak by nám to mělo uh, vytvořit právě ten olej. A já mám takový dojem, že teda snad tu furnensku máme tady někde v tom... Máme i tu. Uh, jo, restaurační furnická. Oh, paráda. Super. Paráda, paráda, paráda. Tak ji rovnou napojíme. Já asi rovnou vezmu kabel. Máme kablík? <laughs> Určitě si myslím. No, kablík na to, na, na propojení, víš? Jo, to tam bude, já si myslím. No, mám, mám, možná ještě stak, prosím tě. No, vidíš. Jak jsme to tam kraftili? No, to jsem vlastně kraftila kvůli těm tvým solárním panelům. No, protože to fakt jako to chtělo a hodně. Dobrý, ale tady by jsem to teda mohl napojit sem třeba, on dá nějaký místečko, ne, on mi to spadlo dolů, do hajzlu, já ne, to mi to ne, to je to mi maky nepomůže. Až teď to je dobrý. Nemusíš to ničit. Ale já ti to ráda zničím. Eh, uh, Maki? Hop, hop. Co Sakra. Hop? Tak ty wooden slaby házím. Aha. Dobrý. Super. Můžeš to uh, zatělat, jenom tady jedno, dobrý. Tak, sem hodím teda tu Fudensku. Ta už by se nám, jo, už se nám napojuje paráda na naší rozvodovou síť. Super, hezky, to tam udělej. Ale nevidím tady, počkej, co má Fudenska? Uh, Nemáme tady ještě no Ne, ne, nej napojená, si říkám, jestli je přijde při, podobná strašně. Schválně, jestli nám to tady teda bude někde potom vytvářet někde ten olej, no jsem na to zvědavý, ale dáme tam teda první věc. Co bys třeba tam mohli dát, jo, mám dokonce coke break? Hej, what the fuck já ani nevím, že oh, tam je máme. skeleton na skeletonovém koni a střílí po mně. Skeleton na skeletonovém koni? Jo. Oh. To je ale celkem jako... Ne, koň už umřel. Neobvykle, já jsem zrovna chtěl říct, že by jsem bral toho koně, víš? Jo, a já nemám hunger. <laughs> ne. Nemůžu uh, běhat. Takže co vám v podstatě stačí, aby jsme tam teda v tom... Pálili. Můžeme tam pálit teda koukám i koul a z toho získáme teda koul kouk. Dobře, tak já to tam schválně zkusím hodit. A co se nám teda stane? když má co ten skeleton tady. Vypadni, Nechcem tě tady. Chcíte už. Dobrý. Už se říkám. Tak, šup, hodíme tam teda ten koul, ale ono to nic nedělá. Můžeš mi to lidi, jako, můžete mi to vysvětlit, proč to nic nedělá. Tady je nějaký jako Pyrolytic Conversion, to je ono, ale já si říkám jako v čem se to teda jako dělá, protože je jediná možnost je tady prostě Redstoneová Furnenska, vidíte to? Že to máte evidentně dělat asi ve Redstoneový foodnance? to jsem já teda pochopil. No ještě to zkusíme. Je to nějaký záhadný a... A asi... nebo se na to vykašleme a budeme dělat něco jiného a pak se k tomu vrátíme. No, so, já chtěl mít energii z vody a z větru. A jako kdyby ti teďka ta solární nestačila. Ne, nestačí. Je, nestačí, jo, jak, <laughs> <to>, jak? <laughs> Prostě jsem se chtěl posunout i dávku, v quest no. A taky napad. Aha. Uh, jo, já už jsem asi taky na to přišla. Já, já jsem na to nekliknul. Teď jsem na to přišel. Jo. Block of Copper bylo Copperplate, Netherbrick, Redstone Servo a nějaký dva mikročipy. My jsme tady celou dobu hledali úplně něco jiného. Lidi dejte tam minutku. My to nějak pozbíráme, aby jsme na to měli teda ty věci a vykráštíme to. Co nám jedno ještě která chybí? Ještě netherbricky. Netherbricky. A měli bychom to snad mít. Čuž ty lidi, jenom by the way. Já mám jak kolik chceš. Uh, dva. Jeden, dva. Lidi, fera, bylo to strašně těžký na vykraftění, protože... Já nevím, jak to prostě vysvětlit. Hodně, hodně těžký to bylo. Prostě, my jsme museli vykraftit Redstone servo. A mikro... Redstone servo nebylo tak těžký, ale mikročipy, ty vole! Na féra to bylo strašně těžký, takže ani to tady nebudu vysvět, jak se to, jsem to kraftil, protože ani sám já nevím, takže no, asi tak. Takže Pyrolytic Conversion, ten máme teda vykraftit, jenom koukám, že co ještě to potřebujeme, jako aby se to tam přesně vykraftilo, co přesně potřebujeme. Víš, co by byla sranda? Punch Driver a Spanner, ten Spanner myslím, že nemáme, no, co by byla sranda? Hm, že by to i tak nešlo. My neříkej. To mi neříkej. Hele, driver hodím sem a ještě potřebujeme nějaký ten jak se to jmenuje, spanner, to je ze dvou styků a nějaký dva ingoty, takže to tam úplně jednoduše uděláme. Třeba z ironu, takže dva irony, styky mám, to bychom mohli v rychlosti udělat, šup šup, šup šup, já. ano. A prosím funguj, yes! Funguje Augment tady. pyrolitic, Pyrolytic Conversion, lidi na fera, nevím, nevím, kam to dáme. Jestli to dáme do té Redstone furecky? Já nevím. Protože, jako, já mám teď tohleto a já nevím, co s tím. Je to poprvé v životě, co jsem něco se takový dlouho kraftil, já nevím vůbec. Ale koukej, to se mi strašně líbí, teďka to nic nedělá. A teďka už, jo? Uh. Promiň, mám z toho, nebo mně se to líbí. Uh, chápu. Počkej, <laughs> že bych to dal sem. Hej, on to fakt do té jedné ceny funensky nejde, já nevím, co s tím mám dělat. Oh, ona to mění i barvu, pardon. Uh, Dobře, se. stane se. Uh, to je ten piriletěk o k čemu? Kam ho mám hodit? Tady mám nějaký augmenty, prostě, ale vůbec nevím, jako k čemu to funguje. Thermal expansion je to nějaký mod, ale nevím, vůbec afera nevím. Koukneme se ještě jednou na tady tohleto kraštění. To je strašně zajímavý zase, když vlezu sem, tak vidím něco na mapě a když vlezu, tak to tam není. Jo, Maki má trošičku takový jakože divný, no, vidění. Ne, že vidění to je na mapě. <laughs> já, já vím, ale prostě i tak, jakože to je jaký p. A nech mě být. <laughs> Hele, na, Maki, nevím. Nevím, do čeho se to dává. Redstone Furnance spe... Ona to je specializace na redstoneovou Furnanceku. Mě zmizel pavouk. On ti umřel? Já nevím. To je divný. Ale není tam. Čupka. Dej, hey, hello for pyrolysis and creosote production. F... Ježíš Maria, musí mi tady zase někdo zabíjet, nějaký debil. Já ještě asi rozprostřu uh, dál ty torčky. Hej, umře už? Kolik má 20 HP, či děláš si ze mě srandu? Máš nějakou dobrou tu? WTF? Je, tef... on tě zabil. Hodinka. No dík, on tady po mě asi desetkrát střílel, no. Proč mám sakra nějaký ironový pickaxe? K čemu se, já jsem ho sakra sebral? Uh, vz něj, bych řekla. A já jsem se s ním spavnul už, no. Jež má, co to máš na sobě? Uh, šípy. <laughs> no já jsem myslela takovou tu divnou čáru přes ten ksicht. Já měl divnou A čáru přes to tělo, přes tělo? jakoby, přes to tělo. Aha. Tam jsem měl něco, jako, jak kápy, ale vepředu. <laughs> <laughs> Aha, tak to třeba vůbec ani nevím. Hele, tady já to koukám. Augmentation. Upgrade required. No, ale to mám jako kam dát. Já bych to taky chtěla ráda vidět. No, bo to nefunguje zatím. Configuration. No. Upgrade. Tak počkej, ještě to uděláme jinak. Teď zadáme redstone. Je tam zadám schvále. Redstone for. for nance. Hej, tak tohle už mě vytáčí, sakra. Já nemůžu prostě nic dělat, tady neustále furt po nás někdo jde. Na lidi, já jsem třeba no, taky no. měl v plánu, že bychom mohli udělat nějaký ty obraný mechanizmy proti těm mobům. Protože Ještě sice, to štvá, jo. Sice Maki tady dala miliony těch torček, ale ty monstra furt neustále na nás jdou. No prostě přilákáváš, líbíš se jim, no. Pach mám nějaký supervej, asi, nebo já nevím. <laughs> Jo, koukám, v Redstone Basic, tu máme. Ale jak si udělat nějakou vylepšenou, to prostě nevím. Tak jo lidi, asi jsem teda už na to přišel, teda aspoň já v to doufám, jestli to nebude už fungovat, tak na ten quest asi dneska fakt už úplně kašlo na příště bude dělat úplně totálně něco jiného, protože už fakt jako totálně nevím. Už ty máš nervy jo? Jo, ne, ne, nemám na to nervy, na féra, protože <laughs> já jsem teď přišel na to, že tu Redstone Funesku si musíme upgradeovat, protože my máme úplně totálně nejzákladnější, co to jde. Když si ji upgradeneme, tak z ní dostaneme hardnet Redstone Funesku. A stejně to nepůjde. Pak si ještě můžeme ještě víc upgradeovat, ještě víc a ještě víc. Ano. A to už bude úplně totálně nejlepší, jo, ale to nevím. Uh, udělal jsem hardnet upgrade kit. Ano. Což je Úplně totálně nejjednodušší crafting, čušte na to, úplně totálně v pohodě, tak jsem to tady udělal a hodil jsem to na to. Já si tady zatím vždycky a... dělám stromečky. Oh, augmentation. že by jo. to šlo. Funguje to, Maki. Jsi si tím jistý? Jo. Tak to nejdřív vyzkoušej. Takže hele, očkej, koul, necháme tam vypéct koul, prosím. A Du, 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 Proces, jo, vidím tam progres. Progress tam teďko nějak jede. Ano. Takže vypadá to, že to konečně Ale bude. Zatím to tak jenom vypadá, vendo Pšt. Neradoj se. Ale budeme mít ten oil. To je. Myslíš, super věc. Si tím ano, vidíš, jak to tam pro probíhá? Měli bychom z toho získat, no vidím, že se ti to. Co? počkej kde to probíhá? No. No má, jede to tam. Jo, až jo už to vidím. Už to progress vidím, to vidím. vidíš 65%. Takže to tam necháme teďko asi chvilku vypálit. Ještě jen až necháme chvilku, počkáme si, než se to tam vypálí, aby jsme fakt měli jistotu, že z toho dostaneme ten olej. Jsi, si Ale... Prosím! Já tě straším asi, jo? Já, no strašně mě straší, stra, strašíš, no, no, chápeme se. Jezdám! Sakra! Jaký sakra? <laughs> Creosote oil máme, takže krása. Jenom nevím, kolik... Mám tady olej, olej bucket, tak počkej, já to tady hodím někam. No jo, hoď to tam, Markec, se to nevadí. No, tady olej nějaký. Mm. <laughs> Schláně, ještě to z toho nemůžu vybírat. No, tak to je jasné, když tam máš málo. Mm, máme tam zatím teda 250. No, ale potřebuješ ještě tak třikrát. Hm, mm, ještě chvilku musíme počkat, nech se nám to vypálí. Za chvilku se ozvem a uděláme konečně teda tu vodní kolo. Je, yes, lidi, máme tam tu tisícovku, takže já to jdu Je, <laughs> mám to. No, no co? Když no, to máš radost takovou. No protože kolik úsilí mi to dalo. Mm, nevím. Jak nevím, já ti dám nevím. No, já vezmu teda jaký úplně totálně random dřevo a předěláme ho na tamto dřevo. Bum, Treated wood plenky. Oh, super. Máme osm toho a můžeme teda konečně kraftit. Super, Takže, super. Tak, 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 tak. A je, ma, nemáš ještě nějaký ty dva si říkala? Uh, v česce, kde je dřevo. Já se, že mi to dáš, ale nevadí. Já tam nejsem. Ježíš ježišmarja. ježišmarja, To je rusa. Jo. Hm. A pozor. Nejde to. Proč to nejde? Proč <laughs> to nejde? Nevím. A ah, lidi, už mi z toho začíná jebat. Eh... Už aby to bylo. <laughs> <Zaviju>. <laughs> ne, sranda. Potřebujeme ještě 3 ty styky. A ty se dělaj právě z těch plenků. Bože! Jau. To mě fakt jebne z toho už. No nevadí, jsme na dobrý cestě si myslím. No, aspoň něco, já teda udělám nějaký dva. No potřebujeme těch styků víc, takže já budu potřebovat stejně toho. Mm, ty... Bože můj lidi, to je Lidu Vendo. Se... Jo, to bych taky chtěl. Umět? Ne, mít ten klid. <laughs> Dobrý, styky mám. Jdu pro další teda to treated blbost, nebo co to je, ten olej. Ano. Doufám, že tam bude tisícovka, prosím. Tam tady... je... Jenom... Uh, doufej v to. Jenom 500. Aha. No tak už víš, že to jde, tak prostě příští díl, no. To už uděláme, Maky. No dobře. Prosím tě, dík, už, už takovej kousek. A když máš teda to dřevo, si říkala? Jaký dřevo? No, si říkala v Česce, že to je. No, tam jsou dvě. Myslíš to wooden storage crate? Já nevím, ne, něco jiného tam bylo. Tady právě nic po dvou není jinýho. Tak nevím. Je, au. Koukám, ha. no, není to tady nikde, takže... Škoda. Takže lidi, dejte tam chvilku, než to ještě budeme mít a už to snad bude hotový. Tak teď nebo nikdy lidi. Teď nebo nikdy. Už mám 8 a teď udělám dalších 8. A jestli to fungovat nebude. Tak tady asi něco vyhodím do povětří. Ale... Hele, potřebujeme 4, co jsme tak říkali. Ježíš, My potřeba budeme potřebovat ještě ty styky. Ne. Ne. Hmm. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Ale vychází to úplně ideál. Úplně. Ne. Ne. Co? Ještě potřebujem dva ty bloky. Přes... Ježíš Maria. Ty fakt nemáš? Ne. Jak? Oh. No, OK, tak jestli už to. No počkej, ale ještě potřebu vlastně. Ne, jedno, jedno potřebuju. Dobrý, dobrý. Budeš spokojený? Ano, mám to poslední. Lidi, trval mi tenhle ten crafting, trval celý díl. Jo. Paráda, Právědě. Waterwheel, jo. Mm. <laughs> v Vy pohodě. Se vyspat. Je, yeah, no, bych se radši vyspat. Už mi tady se zabíjí nějaký debílek. Právědě. Kolik má těch srdíček, boha? Dobrý. Maky se vyspí. Já se najím. Mm. Jo, a... se. Dáme to tam, lidi, jo? Dáme to tam. Inže, jo, tady mám. Nějaký Ale jdou ty... to nejde. Ne, to mi maky ani neříkej. Promiň, já se z toho musím utahovat. No, já se ti nedívím, ale prostě to mi ani neříkej, lidi mi to tady je dva pouci. Malý. Jeden mrtvej, druhý mrtvej. Baby Ludnínka. Spider Hunter. <laughs> Dobrý. Vymlátil jsem si na nich aspoň nějakou tu, nějakou tu vsteklost. Prosím, tak jak to jako k tomu připojíme? Bo možná pod tím musíme mít ještě větší místo? Možná. Já to tady teďko pod tím ještě vykopávám, abych to teda jako zjistil. A možná to bude fungovat? Ještě to nefunguje. Kolik tomu fungovat potřebujeme? Fungovat to nebude. Ne. Máky, neříkej to. <laughs> From the top uh, Nebo potřebujeme ještě něco na to, aby se to na to napojilo? Nepřijde mi já ti s tím asi neporadím. Tak já to zkusím ještě víc pod tím. Hm, dobře. Furt to nefunguje, lidi. Tohle není dobrý. To není dobrý? Ne. Dobře. Proč to tam k tomu nejde? <laughs> A tak to lidi vypadá zou zoufalý člověk. Jo, tak lidi, teď ne. nebo nikdy, protože prej to má být připojený k Flowing Water, teoreticky teda k vodě, která neustále teče, takže, teče, voda, ano, voda, voda, voda živá, <laughs> takhle, a teď nejde to podle mě na to nejdostatek místa, mm. Jo, a hej, jak to, a, a bože můj, jak? Zkoušej, já se budu takhle hezky koukat, mám tady nové zvířátko. No, co? <laughs> Maki má tady koroptev. No... Maki je evidentně aspoň šťastná, aspoň někdo je tady z nás šťastný no, dneska. No samozřejmě, že nesmíš dělat si vrázky. Jako, vážně. Jo. Úsměv na tváři. <laughs> Ty, já tu Maki zabiju, boha. Nejhorší ale na tom je to, že já to v podstatě k tomu ani nedokážu nějak připojit, já nevím, jako prostě nic, jo? Nejde to! Kdyby ani to aspoň se k tomu šlo, a nefungovalo ani to. Ani se shiftem to nejde? Ne. A zkoušel si to? Ano. No jenom by. Prostě je to divný. Lidi, kašlím to už. No konečně, to, já to je to... rozumné. Já to udělám v pozadí videjka protože jsem tady našel zároveň na, na internetu nějaký návod, jak by se to asi dalo propojit nějak úplně totálně random. A do příště to budete mít. Takže asi tak. Uvidíme se příště a země si Čus. Čus.